Podavit! David Nejpola! A dupa, dupa! Proti němu se do modrého rohu postaví Miroslav Dubovický! Z paintballu Jimbo Osice. Muži do 67 kg. Nechceš to natočit, no, vidím. Mě se hrozně klepou ruce, no. Já budu fandit. Petrus! David, jdeme, pojď! Pojď, Bílo! A v klidu, David, v klidu! To bylo první kole. David, to půjde! V klidu! Tak, to je ono! To je ono, David, přesně to je ono! On si proto přijde! David, on si proto přijde! Stop! Pěkně, David! Drobné technické potíže? Tak pojď! Dej se hlavně! Čekejte! Pojď, Bílo, jeden! Pojď, Bílo, jeden! David, už tam měl být! Tak! Ne! Davide, jdeme! Tak! A pojď to, co jsme si řekli! David, neustupuj! On si tam přijde proto! Tak! Davide! Pojď, máš ho pravou! Nech si ho tam! Nenech ho dát pryč! David, jdeme! Tak! Pojď! Tak! Pojď! Davide, on nemůže šlapat na tu nohu! Pojď! Davide! Teď to musí být přesný! A pojď v kombinaci! Davide, pojď! Dej mu! Ne, pusť se, tak! David, ale jeď si to, víš, kde máš! Pojď. Tak, ne. Pojď, David, ruce nahoru. Tak. Dej mu. Pořádně, hej. Davide, připrav si to. A teď. Pořádně. Jedna, druhá noha. Tak. A teď. Davide. Pěkně. První kolo čtvrtého zápasu je u konce a věřte, že se nám tu postavili proti sobě dva studenti vysoké školy. Začnu červeným rohem Davidem Nikolou s Čítenem Hřadec. Jehož trénuje Roman Šifalda. Je mu 21 let. Bilance zápasu 11-7. Mezi hobby zařadil sport a šachy. Šachista! A Miroslav Dubovický ze Skateboard Gymu Lovosice, jehož trénují výčasovou svěří kouzda Karel Růžička s bilancí zápasu 29-8 a je mu 20 let. Hobby jsou alkoholické míchané nápoje, nevím, jestli vyrábět nebo být, těžko říct. A studuje v tomto roce. David! Je na čatej! Jo!
Davide, pojď! Pojď! Hej, pojď! Dupej, dupej, to je ono! Ale měj ho v tom rohu, nepouštěj si ho! Nenech ho pracovat! Nenech ho pracovat! Davide, pojď! Pořádně! To je ono! Davide! Nenech ho chodit z toho rohu! Tlač ho! Tlač ho! Tak! To je ono! A změň to! Davide! Natáhni to! David, natáhni to! Davide! Tak! Tak a pojď! Pojď ze zadní, ze zadní! Pořádně! Davide, máš nohy, ty vole! Nohy! Tak! Hej! Na co čekáš? Davide, ale to je jasný tohle. Do bílýho. Davide, do bílýho. Vyhrál jsi, tečka. Běž, konec. Davide, vyhrál jsi. To je mimo. Dobře. Pěkně, hezký zápas. Kam ho strefil do nohy? Do té nohy, no. No já nevím, co tam furt vymýšlel jinýho. Hezký David! Tak se probuď, vole. Máš po zápase. Šachy až doma. Pěkně soupeř. Tak zápas číslo 4. A to ty chtěli domů, Tamaštěko. Hezky, dobře řečeno. Zápas číslo 4 vyhrává stáním soupeře David Nikola. Poprosím, pomohli se na celý.